Vypadni z auta, než tě odtud vytáhnu. Myslíš si, že si s tebou hraju, strážníku? Nic jsem neudělala. Drž hubu. Nepotřebuju tvé výmluvy. Popadl kliku dveří a prudce ji otevřel. Myslíš si, že se můžeš prohánět po této čtvrti, jako bys sem patřila? Pomalu vystoupila. Každý pohyb byl opatrný, uvážený, jako dýchání poblíž nabité zbraně. Prohlédl si ji od chora dolů, pomalu, znechuceně. Jako když se někdo dívá na něco přilepeného na podrážce boty. Jen si to představ, zamumlal. Vždycky tvůj druh. Nic neřekla. Jen tam stála a polikala každé slovo, které měla právo říct. Co on nevěděl, bylo, že tato žena mohla zničit celou jeho kariéru jedním telefonátem. Takže dnes vám povím, jak se tato náhodná dopravní kontrola změnila v katastrofu typu měla si držet hubu. Ale než se dostaneme k tomu, jak se mu to celé zhroutilo, dovolte mi vzít vás o několik hodin zpět. Dovolte mi ukázat vám, kdo tito dva lidé skutečně byli, než se jejich světy srazily na té tmavé silnici. Ester Nováková se toho čtvrtečního rána probudila stejně jako vždy. V 5:45. Jeden pokoj, čisté linie, malá kuchyň, která už v 5:50 voněla kávou. Seděla u stolu s miskou cereálií a laptopem otevřeným na spisovém materiálu. 3 záložky, 2 tabulky, jeden zvýrazněný dopis z kanceláře hejtmana. To byla snídaně pro Ester. Většina lidí si prohlíží telefony. Ona si prohlížela zprávy o pochybení. Na zdi za ní visely 3 zarámované fotografie. První ukazovala mladou romskou ženu na pochodu za občanská práva v roce 1963. Zvednutá pěst, čelist zatnutá jako beton. To byla její babička, Nora Nováková, žena, která strávila 30 let jako právnička v oblasti občanských práv a bojovala proti případům policejní brutality, když o tom nikdo nechtěl slyšet. Druhý rám držel diplom z právnické fakulty Univerzity Karlovy. Esterino jméno na něm vytištěné tmavým černým inkoustem. Třetí byla fotografie z doby před 8 měsíci. Ester stojící ve vládní budově, pravá ruka zvednutá, přísahající jako zástupkyně generálního inspektora státního úřadu pro dohled nad policií České republiky. Jednoduše řečeno, Ester vyšetřovala špatné policisty pro život. Byla nejmladší osobou, která kdy zastávala tento titul, také první Romka. A nedostala se tam náhodou. Dostala se tam tím, že byla chytřejší, bystřejší a neúprosnější než všichni, kdo jí říkali, že tam nepatří. Ale tady je ta věc s Ester. Nikdy byste to nepoznali, kdybyste se na ni podívali, řídila Hondu Civic z roku 2019. Žádné lesklé rávky, žádné vlastní poznávací značky. Nosila jednoduché oblečení, malé náušnice, žádné značkové kabelky, nevcházela do místností a nepožadovala pozornost. Jen si sedla, otevřela své spisy a nechala mluvit fakta. Ten večer po práci Ester jela hodinu, aby navštívila svou babičku Noru, nyní 82 let starou, žijící v malém domku v sousedním okrese s verandou, která vrzala na všech správných místech. Večeřeli spolu. Nora vyprávěla příběhy o starých časech. Ester poslouchala tak, jako vždy, jako by si pamatovala každé slovo. Kolem 21:15 Ester objala svou babičku na rozloučenou a nastoupila zpět do Civicu. Noční vzduch byl chladný. Říjen v České republice voní vlhkým listím a kouřem z dřeva. Zapnula rádio. Auto zaplnil jemný jazz. Najela na tichou dvouproudovou silnici směřující zpět k Brnu. Rychlostní limit byl 70 km/h. Ester jela 67 km/h. Teď si promluvme o druhé straně tohoto příběhu. Brněnské policejní oddělení stálo v centru města jako cihlová pěst. Mělo pověst, ne tu dobrou. 6 stížností na nepřiměřenou sílu za poslední 2 roky. Každá z nich byla zametena pod koberec. Spisy ztraceny. Svědci odrazeni. Vnitřní šetření, která nikam nevedla.
Mužem, který vedl toto oddělení, byl kapitán Petr Dvořák, 28 let ve službě. Politicky napojený. Ten typ důstojníka, který si podával ruce s členy městské rady na sbírkách a nechal problémy zmizet, než se dostali do novin. Řídil brněnskou policii tak, jako majitel budovy řídí budovu. Jeho jméno na všem, jeho otisky prstů na ničem. Jeho syn, Pavel Dvořák, byl 22 let starý, 6 měsíců po policejní akademii. Vysoký, s hranatou čelistí, s tváří, které nikdy nikdo neřekl ne. Už měl 2 neformální stížnosti od občanů. Obě záhadně zmizely ze systému. Jeho hlídkový partner, strážník Jan Novotný, slyšel Pavla říkat věci v autě, z nichž se mu dělalo špatně, ale Novotný držel hubu, protože Pavlovo příjmení bylo Dvořák. A v Brně bylo toto jméno zeď, kterou jste nepřelezli. V 21:47 toho čtvrtečního večera stál Pavel zaparkovaný na krajnici té samé dvouproudové silnice. Motor běžel na volnoběh, okno mírně pootevřené, a sledoval projíždějící světla, pak to uviděl. Hondu Civic jedoucí těsně pod povolenou rychlostí. Nic špatného na autě, nic podezřelého na stylu jízdy. Ale skrze čelní sklo, pod projíždějící pouliční lampou, zahlédl řidičku, romská žena sama. Pavel vyjel na silnici, zapnul světla. Krátké pípnutí sirény. A tak se 2 zcela odlišné světy chystaly srazit na tmavé silnici v České republice. Jeden nesl odznak, který si vydělal. Druhý nesl odznak, který zdědil. A jen jeden z nich chápal, co ten odznak skutečně znamená. Ester uviděla světla ve zpětném zrcátku, než uslyšela sirénu. Modrá a červená blikala prudce proti tmavým stromům. To jediné pípnutí, ostré, krátké, takové, které se neptá, ale rozkazuje. Nepanikazila. Už tu bajla. Ne na této silnici, ne v tuto noc, ale v tomto okamžiku. Každý Rom v České republice zná tento okamžik. Způsob, jakým se vaše ruce přesunou na volant, než váš mozek dokončí zpracování. Způsob, jakým se vám narovná páteř. Způsob, jakým se stáváte hypervědomými každého jednotlivého pohybu, který vaše tělo udělá. Ester zajela na krajnici. Štěrk zaskřípal pod jejími pneumatikami. Zařadila parkovací režim, zapnula vnitřní světlo, stáhla okno, položila obě ruce na volant v poloze 10 a 2, prsty roztažené, viditelné. Udělala všechno správně, všechno, co se učila od svých 16 let. Všechno, co jí řekla babička, všechno, co romský rodič šeptá svému dítěti jako modlitbu, než dostanou svůj první řidičský průkaz. Buďte zdvořilí. Buďte klidní. Po ničem nesahejte. Nehádejte se. Přežijte zastavení. Hlídkové auto za ní stálo téměř celé 2 minuty, jen tak, blikající světla, nikdo nevystupuje. To je technika. Většina lidí to neví. Je to navrženo tak, aby vás to znervóznělo, aby se nahromadila úzkost, aby vás to dostalo do úzkých, než se policista vůbec dostane k vašemu oknu. Ester přesně věděla, co to je. Držela ruce na volantu a čekala. Nakonec se otevřely dveře. Boty na štěrku, pomalé, těžké kroky. Paprsek baterky prořízl tmu a zasáhl nejprve její boční zrcátko, pak přejel přes zadní sedadlo a pak dopadl přímo na její obličej. Zamrkala. Světlo se nepohnulo. Pavel Dvořák se objevil u jejího okna, nenaklonil se, aby navázal oční kontakt, jak jsou policisté školeni. Stál vysoký, shlížel na ni, baterka namířená přímo na její oči jako zbraň. Neřekl dobrý večer. Nepředstavil se. Nevysvětlil, proč ji zastavil. Řidičský průkaz a technický průkaz. 2 slova, plochá. Chladná. Tak, jako byste mluvili s strojem. Ester udržela svůj hlas klidný, ano, pane. Můj řidičský průkaz je v kabelce na sedadle spolujezdce. Teď pro něj sáhnu. Řekl jsem, sáhněte po něčem, držte ruce tam, kde jsou.
Stuhla, ruce zpět na volantu. Naklonil se blíž. Dost blízko, aby cítila kávu na jeho dechu. Jeho oči přejeli po jejím obličeji, dolů k jejím šatům, k sedadlu spolujezdce, pak zpět k jejímu obličeji. Nebyl to letmý pohled. Byla to inspekce. Ten druh pohledu, který vás rozloží a rozhodne, co jste hodná, než řeknete jediné slovo. Odkud jedete? Navštěvovala jsem rodinu, pane. Moje babička bydlí v tuto hodinu na této silnici. Narovnal se a rozhlédl se, gestikuloval baterkou na tmavou předměstskou ulici. Tohle nevypadá jako vaše oblast. Ester cítila, jak slova dopadla jako facka. Moje oblast. Nechala je projít. Už dávno se naučila, že některé bitvy nestojí za to bojovat ve 22:00 v noci na krajnici silnice s mužem, který má zbraň. Jen jedu domů, strážníku. Bydlím v Brně. V Brně? Zopakoval slovo, jako by tomu nevěřil. Jako by jméno jejího vlastního města znělo z jejich úst špatně. Co děláte v Brně? Pracuji pro stát. Státní práce, ušklíbil se. Ten druh úšklepku, který cestuje jen po jedné straně obličeje. Jako co? Zvedáte telefony. Posouváte papíry na úřadě? Raději bych o svém zaměstnání nediskutovala, pane. Můžete mi říct, proč jsem byla zastavena? Jeho úšklebek zmizel stejně rychle. Pryč, nahrazen něčím tvrdším, něčím, co říkalo, nemáte se mě ptát na otázky. Vaše levé zadní světlo nesvítí. Nesvítilo. Ester věděla, že nesvítilo. Všechna světla zkontrolovala před 2 dny. Byl to zvyk, který měla od právnické fakulty. Jedna z těch malých, opatrných věcí, které romští řidiči dělají a o kterých většina lidí nikdy nemusí přemýšlet. Zkontrolujte světla. Zkontrolujte registraci. Zkontrolujte SPZ. Odstraňte vše z palubní desky, co by mohlo být špatně přečteno. Nic nenechávejte náhodě. Ale nehádala se. Ještě ne. Toho jsem si nebyla vědoma, pane. Dám to opravit. Dáte to opravit. Zopakoval její slova zpět k ní, posmívaje se zdvořilosti v jejím tónu, pak zvedl její řidičský průkaz. Do té doby ho směla vyzvednout a nakláněl ho sem a tam pod baterkou, jako by kontroloval vodoznak na padělané bankovce. Je to vaše skutečná adresa? Ano, pane. Zastrčil řidičský průkaz do náprsní kapsy. Ne do ruky, do kapsy. To není standardní. To je držení. To je kontrola. Odešel zpět k hlídkovému autu. Ester sledovala v bočním zrcátku, jak sedí na sedadle řidiče, dveře otevřené, a prověřuje její SPZ. Viděla modrou záři jeho obrazovky počítače odrážející se na jeho obličeji. Za ním seděla na sedadle spolujezdce druhá postava. Strážník Jan Novotný. Nevystoupil z auta. Neřekl ani slovo, ale skrz zrcátko Ester viděla, jak se dívá, posouvá se na sedadle, nepohodlný. Uplynuly 2 minuty. 3. 5. Pak Pavel zvedl svou vysílačku. Ester neslyšela přesná slova, ale zachytila tón, ležérní, téměř znuděný, jako by si objednával jídlo s sebou. Co řekl do vysílačky, bylo toto. Dispečing, mám podezřelou osobu na silnici 12. Romská žena, pozdní 20. Vozidlo neodpovídá profilu čtvrti. Teď prověřuji SPZ, ale něco se mi nezdá. Žádám o radu. Podezřelá osoba, vozidlo neodpovídá profilu čtvrti. Něco se mi nezdá. Každé jedno slovo, lež. Její SPZ byla čistá. Její záznam byl čistý. Její auto bylo registrováno, pojištěno a zkontrolováno. Na Ester Novákové nebylo nic podezřelého kromě barvy její kůže. Pavel se vrátil k jejímu oknu. Tentokrát se jeho postoj změnil. Širší postoj, nafouknutá hruď, jedna ruka položená na opasku blízko pouzdra, ne na zbrani, ale dost blízko. Dost blízko, aby to viděla. Takže, tady je ta věc, řekl. Vaše SPZ byly označeny.
Nebyly. Žádná značka nebyla. Byla to další lež. Ale Ester to v tu chvíli nemohla ověřit. Stála na jedné straně pravdy a on stál na druhé a on měl odznak. Označeny pro co? Zeptala se. To se snažím zjistit. Budu potřebovat, abyste vystoupila z vozidla. Esteriny ruce se mírně stáhly na volantu, jen nepatrně, jen natolik, aby cítila, jak se kůže opírá o její dlaně. Jsem zadržována, strážníku, nebo jsem volná k odchodu? Otázka visela ve vzduchu. Je to právní otázka, ústavní otázka, ten druh otázky, na kterou jsou policisté školeni, aby jasně odpověděli. A odpověď je důležitá, protože určuje vše, co se stane dál. Pavel se naklonil. Blízko. Příliš blízko. Jeho tvář byla několik centimetrů od její. Viděla každou póru na jeho kůži. Světlo baterky bylo nyní namířeno nahoru, vrhajíc stíny přes jeho čelist, které ho dělali starším, zlověstnějším. Žádám vás, abyste vystoupila z auta, řekl tiše a klidně. A důrazně vám doporučuji, abyste to nekomplikovala víc, než je nutné. To nebyla odpověď. Byla to hrozba zabalená do návrhu a oba to věděli. Ester se na něj dlouhou chvíli dívala. Pak se podívala za něj na prázdnou silnici. Žádná jiná auta, žádní svědci, jen tma a stromy a stálý puls modrých a červených světel malujících vše v 2sekundových intervalech. Pomalu, opatrně sáhla dolů a než si rozepnula bezpečnostní pás, udělala jednu věc, kterou si Pavel Dvořák nevšiml. Stiskla nahrávání na svém telefonu a zasunula ho do držáku na poháry. Obrazovkou dolů, mikrofonem nahoru, pak otevřela dveře a vystoupila do noci. V okamžiku, kdy Esteriny nohy dopadly na štěrk, Pavel už vydával rozkazy. Ruce na kapotu. Roztáhněte prsty. Nehýbejte se. Kov byl studený. Nechladný, studený. Ten druh chladu, který se zakousne do vašich dlaní a plazí se po vašich zápěstích. Říjnový vzduch tlačil na její holé paže. Nezvedla si bundu. Nedal jí šanci. Stála tam, dlaně ploché na kapotě vlastního auta, nohy mírně od sebe, hlava dolů, pozice určená pro zločince, pro podezřelé, pro lidi, kteří udělali něco špatného. Ester Nováková neudělala nic špatného. Pavel ji pomalu obcházel, jako pes obchází něco, co se nerozhodl, zda sníst nebo zakopat. Jeho boty skřípaly na štěrku s každým krokem. Křup, křup, křup. Každý krok byl úmyslný, odměřený, navržený tak, aby jí připomněl, kdo má kontrolu. Zastavil se přímo za ní. Cítila jeho přítomnost jako teplo z otevřeného plamene. Stál tam 5 sekund, 10, nic neříkal, jen dýchal, nechal ticho dělat svou práci, nechal ji přemýšlet, co udělá dál. Zkontroluji vaše vozidlo z hlediska bezpečnosti, oznámil. Ester promluvila, aniž by zvedla hlavu. Nesouhlasím s prohlídkou mého vozidla. Slova byla klidná, jasná, právní, 7 slov, která nesou plnou váhu 4. dodatku. 7 slov, která má každý český občan právo říct. Pavel je slyšel a bylo mu to jedno. Nebyl jsem zvědavý na tvůj souhlas, zlatíčko. Přešel na stranu spolujezdce, otevřel dveře a začal prohledávat její auto, jako by hledal zakopaný poklad. Nejprve přihrádka na rukavice. Vytáhl registrační papíry, pojišťovací kartu, malou svítilnu, balíček kapesníků. Neodložil je stranou. Každou položku hodil na sedadlo spolujezdce, aniž by se na ní podíval. Pojišťovací karta se snesla na podlahu. Šlápl na ní, pak na středovou konzolu. Volné drobné, nabíječka na telefon, balíček žvíkaček, všechno to srazil na podlahu hřbetem ruky. Mince se rozletěly po rohoži, točily se a usazovaly se ve tmě. Pak zadní sedadlo. Vytáhl rohože, zkontroloval pod sedadly, přejel rukou podél švů čalounění, jako by hledal skryté přihrádky. Nic nenašel, protože tam nebylo nic k nalezení. Pak to uviděl. Kožená aktovka na zadním sedadle,
Tmavě hnědá, profesionální, ten druh tašky, který nosí důležité věci. Popadl jí za rukojeť, hrubě ji rozepnul a vysypal obsah na sedadlo spolujezdce. Papíry se rozletěly všude. Spisy, právní dokumenty, memoranda s hlavičkami a razítky a oficiálními pečetěmi. Jedna složka nesla embosované logo Státního úřadu pro dohled nad policií České republiky. Zlaté písmo na zlomek sekundy zachytilo světlo stropního světla. Pavel nic z toho nečetl, ani slovo, ani řádku. Prolistoval stránky, jako někdo listuje nevyžádanou poštou. Rychle, neopatrně, hledal něco, co by mohl použít. Nic nenašel, tak papíry odsunul stranou. Několik listů sklouzlo ze sedadla na podlahu. Nezvedl je. Ze 2 složek vyklouzla šňůrka. K ní byl připevněn státní průkaz. Dopadl lícem dolů na sedadlo. Pavel ho odsunul palcem, nepřevrátil ho. Ani se na něj nepodíval. Na tom průkazu byla Esterina fotografie. Její jméno, její titul, zástupkyně generálního inspektora a pečeť České republiky. Odsunul ho stranou, jako by to byl kus odpadků. Pavel se vrátil tam, kde stála Ester. Nepohnula se ani o píď. Dlaně stále ploché na kapotě, prsty stále roztažené, chlad jí zbarvil klouby bledě do běla. Vítr se prohnal stromy nad nimi a šustil listím, které znělo jako šepot. Znovu stál za ní, blízko, blíž než předtím, dost blízko, aby cítila teplo jeho dechu na zátylku. Dost blízko, aby prostor mezi nimi přestal být profesionální a začal být něčím jiným. Něčím těžkým, něčím, co chutnalo po strachu a vonělo lacinou kolínskou a kávou. Máte v tom autě hodně papírů, řekl. Hodně důležitě vypadajících věcí. Co to všechno je? Pracovní dokumenty. Pracovní dokumenty, zasmál se nosem, krátký, ošklivý zvuk. To musí být pekelně dobrá práce v archivaci. Obkroužil ji, aby jí čelil, skřížil ruce. Rozkročil se, naklonil hlavu na jednu stranu, jako by studoval zvíře za sklem. Tady je, co si myslím, řekl. Myslím, že jste si to auto půjčila. Myslím, že ty papíry nejsou vaše. A myslím, že mi řeknete skutečný příběh, nebo nás čeká velmi dlouhá noc. Chápete mě? Ester poprvé zvedla oči. Podívala se přímo na něj, klidně, bez mrknutí. Její hlas nezakolísal. Nezvedl se. Vykřikl na úrovni a přesně, tak jako znějí slova, když je někdo léta pečlivě vybírá v soudních síních. Každý dokument v tom vozidle je můj. Toto auto je registrováno na mé jméno. Spolupracovala jsem s každou vaší žádostí. Jasně jsem uvedla, že nesouhlasím s touto prohlídkou a znovu se ptám. Jsem zadržována, nebo jsem volná k odchodu? Něco probliklo za Pavlůvma očima. Nepochybnost, nevina. Podráždění. Syrové, horké podráždění, které přijde, když se někdo, o kom jste se už rozhodli, že je pod vámi, odmítá zlomit, odmítá plakat, odmítá prosit. Máte vážně drzou pusu, řekl. Jeho hlas klesl níž, tišeji, nebezpečněji. Víte, dívky jako vy si vždycky myslí, že jsou chytré, vždycky si myslí, že vědí víc než všichni ostatní, chodí si s velkými slovy a svou náladou. Dívky jako já, zopakovala Ester tiše, ne jako výzvu, ale jako zrcadlo, držící jeho vlastní slova, aby přesně viděl, jak vypadají. Jo. Krok se k ní ještě o palec přiblížil. Dívky jako vy. Slova visela v nočním vzduchu jako kouř z ohně, který už hořel mimo kontrolu. Z hlídkového vozu prořízl napětí hlas. Pavle? Byl to Novotný. Konečně vystoupil. Stál u otevřených dveří spolujezdce, jedna ruka na střeše. Jeho tvář byla napjatá, čelist zatnutá, oči se pohybovaly mezi Pavlem a Ester jako u muže, který sledoval autonehodu v pomalém záběru. Možná bychom jí měli nechat jít, chlape. Papíry jsou čisté. Celou dobu spolupracuje. Nic tu není. Pavel se neotočil. Ani nenaklonil hlavu. Jdi čekat k autu, Honzo.
Pavle, to myslím vážně. Tohle se mi nezdá. Řekl jsem, jdi čekat k autu. Tentokrát hlasitěji. Rozkaz někoho, kdo nikdy nemusel autoritu získat, jen ji zdědit. Novotný tam stál 3 dlouhé vteřiny, čelist tak zatnutou, že svaly na krku mu vystupovaly jako kabely. Pak se otočil a vrátil se k hlídkovému vozu. Nastoupil, zavřel dveře, ale neodvrátil se. Seděl tam a díval se přes čelní sklo, jako když se někdo dívá na hořící dům. Věděli, že měli zastavit, když to byla jen jiskra. Pavel se obrátil zpět k Ester. Vyprázdněte si kapsy. Pomalu sáhla do své bundy. Sada klíčů, tuba balzámu na rty, to bylo vše, položila je na kapotu vedle svých položených rukou. Klíče cinkly o studený kov. Kde je váš telefon? Esterino srdce jednou silně uhodilo. Jediná těžká rána za jejími žebry. V autě. Pavel přešel na stranu řidiče, naklonil se, sáhl do držáku na poháry. Jeho prsty sevřely telefon. Vytáhl ho a zvedl. Obrazovka byla tmavá, ale úplně nahoře pulzovala malá červená ikona. Indikátor nahrávání, stálý, trpělivý, zaznamenávající vše. Uviděl to. Jeho čelist se stáhla. Svaly kolem jeho úst se stáhly do něčeho, co nebylo tak docela úsměv a nebylo tak docela vrčení. Zvedl telefon k ní. Nahráváš mě? Jeho hlas klesl o 0,5 oktávy. Nahráváš celou dobu, to je ale roztomilé, opravdu roztomilé. Položil telefon na kufr jejího auta, obrazovkou dolů, dost silně, aby bylo slyšet, jak pouzdro praštilo okov. Ale nahrávání nezastavil. Ať už zapomněl, nebo nevěděl jak, nebo si prostě nemyslel, že na tom záleží, nechal ho běžet. To malé červené světlo dál pulzovalo ve tmě, tiché, trpělivé, zaznamenávající každé slovo, každý dech, všechno. Pak Pavel udělal něco, co posunulo celé setkání za bod, odkud není návratu. Zvedl svou vysílačku, stiskl tlačítko a hlasem tak ležérním, jako by četl nákupní seznam, řekl: dispečing, aktualizace ohledně zastávky na silnici 12. Jedinec je nespolupracující, odmítá spolupracovat s vyšetřováním. Možná budou potřeba další jednotky na posily. Nespolupracující, odmítající spolupracovat. Ester položila ruce na kapotu, když jí to bylo řečeno, odpověděla na každou otázku. Vyprázdnila si kapsy. Ani jednou nezvedla hlas, ani náznakem. Udělala všechno správně, všechno podle pravidel, všechno, co ji babička kdy naučila. A on do vysílačky nahlásil, že je nespolupracující. To slovo nespolupracující něco v systému dělá. Mění matematiku. Zvyšuje úroveň ohrožení. Přepisuje příběh, než dorazí kdokoliv jiný. Znamená to, že další policisté, kteří se objeví, přijdou připraveni na odpor, připraveni na nebezpečí, ruce blíže ke zbraním, mysli už rozhodnuté. Ester přesně věděla, co právě udělal. Cítila to v hrudi jako studený kámen padající do klidné vody. Vlnky se šířily ven, každá nesla nový druh nebezpečí. Podívala se na Pavla Dvořáka, 22 let, 6 měsíců ve službě, s vypůjčeným odznakem a vypůjčeným příjmením, stojícího před ní ve tmě, jako by mu patřila noc, jako by mu patřila ona. A řekla hlasem tak klidným, že by na každé slabice udržel sklenici vody: strážníku, budu potřebovat vaše číslo odznaku vašeho partnera a číslo hlášení o incidentu pro tuto zastávku. Také budu potřebovat okamžité uchování záznamu z palubní kamery z obou vozidel. Neměňte ho, nesmažte ho, nepřepisujte ho. Je to jasné. Pavel otevřel ústa, zavřel je, znovu je otevřel. Jeho hlas vyšel tenký, popraskaný na okrajích jako stará barva. Paní, to byla jen rutinní, já jsem nevěděl. Na této zastávce nebylo nic rutinního. Esterin hlas se nezvedl. Nepotřeboval. Moje zadní světlo nesvítí. Neměl jste žádný odůvodněný důvod,
Provedl jste nezákonnou prohlídku bez mého souhlasu. Oznámil jste falešné informace, popisující mě jako nespolupracující, přestože jsem spolupracovala s každou žádostí. A mám audiozáznam celého setkání nahraný od okamžiku, kdy jste mi otevřel dveře auta. Ticho. Ne ten příjemný druh. Ne ten klidný druh. Ten druh ticha, který nastane po detonaci. Ten, kdy se samotný vzduch zastaví, protože ví, že se právě něco rozbilo, co už nikdy nebude možné dát dohromady. Pavel Dvořák stál na té štěrkové krajnici, modrá a červená světla stále malovala jeho tvář v střídavých barvách. A poprvé za svých 22 let života pochopil, jaké to je nemít absolutně žádnou moc. Můžeme to vyřešit hned tady. Není třeba to vyřešit hned tady. Není třeba dělat z nedorozumění velkou věc. Ester zopakovala slova, jako by je četla z přepisu. Prohledal jste mé vozidlo bez souhlasu. Lhal jste o mém zadním světle. Lhal jste o tom, že mé SPZ byly označeny. Nahlásil jste falešnou zprávu, nazývající mě nespolupracující, zatímco jsem stála s rukama na vlastní kapotě. Která část byla nedorozumění? Pavel neměl odpověď, jeho oči těkaly k nadpraporčici Kouleové. Stála s překříženýma rukama, tvář vytesanou z kamene. Žádná pomoc tam. Podíval se na zem. Ruce se mu třásly. Strčil je do kapes. Nepomohlo to. Prosím, šeptl. Můj otec, pokud se to k němu dostane, můžeme to prostě. Váš otec je přesně důvod, proč jsme tady, strážníku Dvořáku. Slova dopadla jako kladivo na sklo. Za nimi se otevřely dveře auta, kroky na štěrku. Novotný šel k nim, ale jeho tvář se změnila. Nepohodlí bylo pryč, nahrazeno něčím tvrdším, něčím, co se budovalo 6 měsíců pod tíhou ticha a příjmení, které se bál zpochybnit. Zastavil se před Ester, nepodíval se na Pavla. Paní, řekl jsem mu, ať vás pustí. Řekl jsem mu, že tu nic není. On mě přehlasoval. Zastavil se, polkl, tohle není poprvé. Poskytnu úplné prohlášení. Všechno, co jsem viděl, všechno, co jsem slyšel. Pavelova hlava se otočila k jeho partnerovi. Honzo, co to děláš? Už jsem skončil, Pavle. Měl jsem něco říct už před měsíci. Pavel na něj zíral s pohledem někoho, kdo věřil, že mu loajalita náleží jednoduše kvůli jeho příjmení. Otevřel ústa. Nic nevyšlo. Už nebylo co říct. Ester se od obou odvrátila. Vytáhla kartu ze své bundy a vytočila 24hodinovou linku pro incidenty úřadu. 2 zazvonění. Český úřad pro dohled nad policií, noční služba. Tohle je zástupkyně generálního inspektora Ester Nováková. Potřebuji podat formální hlášení o incidentu proti strážníku Pavlovi Dvořákovi, brněnskému policejnímu oddělení. Otočila se k nadpraporčici Koleové pro číslo odznaku. Koleová ho přečetla bez váhání. Ester uvedla porušení. Pretextové zastavení, falešné tvrzení o nesvítícím zadním světle, nezákonná prohlídka bez souhlasu, falešné hlášení dispečinku, ukazatele rasového profilování. Požadovala okamžité uchování všech záznamů z palubní kamery, záznamů z tělesné kamery a zvukových záznamů z dispečinku s časovým razítkem a protokolem, důstojník služby potvrdil. Bylo vygenerováno číslo případu. Časové razítko 22, 23. 15 minut. To bylo vše, co to trvalo. 15 minut od okamžiku, kdy Kouleová otočila ten odznak, do okamžiku, kdy v státní databázi existoval formální případ s jménem Pavla Dvořáka. 7 kilometrů daleko v Brně seděl kapitán Petr Dvořák ve svém obývacím pokoji, křeslo opřené, televize šumící, sklenice bourbonu potící kroužek na stole, jeho telefon zabzučel. Na obrazovce jméno nadpraporčice Kouleové. Kouleová, co je, řekla mu. Krátké věty, bez editorializace, jeho syn, dopravní zastávka, nezákonná prohlídka, falešné hlášení a jméno Ester Nováková. Ticho dost dlouhé, aby slyšel, jak se led posunuje ve sklenici.
Nahrála to. Zvuk z jejího telefonu, pane. Obě palubní kamery běžely, další ticho, takové, které zní jako konec kariéry. Řekněte Pavlovi, ať jde domů. S nikým nemluví. Ale už bylo pozdě. Hlášení bylo podáno. Žádost o uchování byla zaznamenána. Číslo případu existovalo v systému, ke kterému Petr Dvořák neměl přístup a nad nímž neměl žádnou autoritu. Poprvé za 28 let, kdy nechával problémy zmizet, narazil na něco, co nemohl pohřbít. Nemohl ztratit v kartotéce. Nemohl to vyřešit telefonátem. Jeho syn si vybral špatnou ženu na špatné silnici ve špatnou noc. A teď se celý stroj začal probouzet. Příští ráno Ester vešla do centrály úřadu v Praze a udělala něco, co překvapilo všechny v budově, vyloučila se z případu. Sedla si s hlavním administrátorem Filipem Dvořákem, svým šéfem, mentorem, mužem, který ji před 3 lety rekrutoval z firmy zabývající se občanskými právy, a řekla mu, že toto vyšetřování nemůže vést. Byla obětí. Byla svědkyní. A pokud měl tento případ přežít soud, musel být nedotknutelný. Žádné konflikty, žádné zkratky, žádný prostor pro obhájce, aby tvrdil zaujatost. Dvořák to chápal. Případ přidělil starší vyšetřovatelce Tereze Procházkové, 15leté veteránce úřadu, která měla pověst důkladnosti, jako chirurg pověst přesnosti, nespěchala. Nepředpokládala. Následovala důkazy tak, jako voda následuje gravitaci, neustále, nevyhnutelně a bez omluv. Procházková začala s nahrávkami z palubní kamery. Obě kamery, Pavlova hlídková vozu i nadpraporčice Koulejové, zachytily celou zastávku ze 2 úhlů. Záznam byl zničující, ne proto, že by ukazoval násilí, ale proto, že ukazoval něco téměř horšího. Ukazoval mladého muže s odznakem, jak zachází s jinou lidskou bytostí, jako by byla nic, jako by byla méně než nic, jako by její existence na té silnici byla urážka, která potřebovala být opravena. Záznam potvrdil každou jednotlivou věc, kterou Ester nahlásila. Její zadní světlo bylo plně funkční. Obě brzdová světla svítila červeně a stabilně, když zastavila, nešlo o žádné porušení předpisů o vybavení. Zastávka byla založena na ničem. Nelegální prohlídka byla zachycena v plném detailu. Pavel otevírající dveře spolujezdce bez souhlasu, vysypávající aktovku, rozhazující papíry na podlahu, odsouvající státní průkaz, aniž by se na něj podíval. Každý neopatrný, pohrdavý pohyb je zachován ve vysokém rozlišení. Pak přišla Esterina audio nahrávka. Její telefon zachytil 43 minut nepřetržitého zvuku. Každé slovo, každou pauzu, každé ticho. Pavlův hlas říkající, dívky jako vy. Jeho falešný rádiový hovor o označených poznávacích značkách. Jeho falešné hlášení dispečinku popisující Ester jako nespolupracující. Nahrávka byla tak jasná, že bylo slyšet, jak štěrk skřípe pod jeho botami. Bylo slyšet, jak mince ze středové konzoly dopadají na podlahovou rohož, když je odsunul stranou. Procházková přehrála audio 3krát. Pak vytáhla Pavlovu historii zastávek za posledních 6 měsíců. Čísla vyprávěla příběh, který slova nemohla skrýt. Za 6 měsíců hlídkové služby Pavel Dvořák provedl 114 dopravních zastávek. Z toho 82% cílilo na romské nebo ukrajinské řidiče. V okrese, kde populace byla z 61% bílá, disproporce nebyla šedou zónou. Nebyla otevřena interpretaci. Byl to vzorec tak zřejmý, že si prakticky sám nakreslil svůj diagram. Z těch 93 zastávek 31 vedlo k prohlídkám vozidel. 0 vyprodukovala jakékoliv kontraband. 0 vedla k zatčení. 31 lidí zastaveno, prohledáno, poníženo a posláno domů s ničím jiným než příběhem o noci, kdy se policista rozhodl, že tam nepatří. Poté se strážník Jan Novotný posadil k formálnímu rozhovoru. Přišel sám.
Žádný právník, žádný zástupce odborů, jen muž, který se rozhodl, že 6 měsíců ticha je dost. Poskytl písemné prohlášení, 14 stran, podrobně popisující vše, co byl svědkem od doby, kdy byl přidělen jako Pavlův partner, rasistické poznámky v hlídkovém voze, urážky maskované jako vtipy, způsob, jakým Pavel skenoval protijedoucí provoz a říkal věci jako podívejme se, co tenhle dělá, pokaždé, když projížděl romský řidič. 2 předchozí stížnosti, které byly podány proti Pavlovi, a rozhovory, které Novotný zaslechl o tom, jak se tyto stížnosti řešily, než se dostali k formálnímu přezkumu. Novotný přiznal, že měl promluvit dříve. Jeho hlas se během rozhovoru 2krát zlomil. Řekl, že se bál. Bál se Pavlova otce. Bál se, že bude na černé listině. Bál se, co se stane, když zpochybníte jméno, které řídí oddělení. Byl převeden na administrativní dovolenou čekající na přezkum, ale jeho spolupráce byla v souboru poznamenána a podtržena. 2 týdny po incidentu investigativní novinář Tomáš Hrubý z brněnského deníku zveřejnil příběh. Dostal tip, podal žádosti o veřejné záznamy, zkontroloval záznamy z palubní kamery oficiální cestou. A když příběh vyšel, dostal se všude. Titulek zněl: Syn policisty se zaměřil na státního úředníka dohledu v rasistické dopravní zastávce. Palubní kamera vypráví celý příběh. Během 24 hodin to převzaly všechny hlavní zpravodajské agentury v zemi. Kabelová televize vysílala záznam z palubní kamery dokola. Právní analytici rozebírali každé porušení v reálném čase. Sociální média proměnila jméno Pavla Dvořáka v symbol všeho špatného s nekontrolovanou autoritou. Ester vydala jedno veřejné prohlášení. Jen jedno, stojíc před centrálou úřadu v šedém saku, bez poznámek, bez teleprompteru, podívala se přímo do kamery a řekla: tohle není o mně. Měla jsem nástroje a pozici k tomu, abych tohoto policistu pohnula k odpovědnosti. Moje starost je o každého člověka, kterého zastavil on nebo policisté jako on, kteří neměli ty nástroje, kteří neměli odznak, kteří by mohli otočit, kteří měli jen své slovo a nikdo jim nevěřil. Prohlášení trvalo 30 sekund. Během prvního týdne bylo přehráno více než 12 milionůkrát. Veřejný tlak rychle stoupal. Členové komunity v Brně se hlásili, jeden po druhém, pak ve skupinách, lidé, které Pavel zastavil. Lidé, kteří podali stížnosti, které nikam nevedly. Lidé, kteří léta mlčeli, protože si mysleli, že se nic nezmění. Tentokrát se něco změnilo. Státní zastupitelství oznámilo formální vyšetřování brněnského policejního oddělení. Nejen Pavla, celé oddělení. Každou zametenou stížnost, každý ztracený spis, každou interní kontrolu, která skončila, než začala. Pavel Dvořák byl formálně obviněn ze 3 bodů. Nezákonná prohlídka a zabavení, podání falešné policejní zprávy, dispečerský hovor a porušení občanských práv podle státního práva. Jeho advokát tlačil na dohodu o vině a trestu. Pavel chtěl soudní proces s porotou. Zpočátku změnil názor, když mu jeho právník vysvětlil, že porota by viděla záznam z palubní kamery, slyšela by zvuk, poslouchala by dívky jako přehrávané na soudních reproduktorech, zatímco 12 cizinců by rozhodovalo o jeho budoucnosti, přiznal se k žalobě. Soudce ho odsoudil k 18 měsícům vězení, okamžitému propuštění z brněnského policejního oddělení a doživotnímu zákazu výkonu policejní služby kdekoliv v České republice. Když byl rozsudek přečten, Pavel stál s hlavou skloněnou, ruce sepjaté před sebou. Nemluvil. Jeho matka plakala ve druhé řadě. Jeho otec nebyl v soudní síni. Následovalo zúčtování kapitána Petra Dvořáka. Interní vyšetřování odhalilo vzor potlačených zpráv o pochybeních, táhnoucí se přes 10 let, stížnosti zametené pod koberec, spisy přesměrované, policisté chráněni, systém navržený ne tak, aby sloužil veřejnosti, ale aby chránil oddělení před odpovědností.
Petr Dvořák byl nucen rezignovat. Ztratil nárok na důchod. 28 let ve službě a odešel z budovy s kartonovou krabicí a tichem, které ho pronásledovalo jako stín. Brněnské policejní oddělení bylo umístěno pod federální souhlasný dekret. Byl jmenován nezávislý dozor pro dohled nad reformami. Dekret by zůstal v platnosti minimálně 5 let. 3 týdny po vynesení rozsudku jela Ester stejnou Hondou Civic po stejné dvouproudové silnici, kolem stejné krajnice, kde ji Pavel zastavil, kolem stejného místa, kde stála s dlaněmi položenými na studeném kovu, zatímco cizinec rozhodoval, že tam nepatří. Nezastavila. Nespomalila. Jen jela, z okny dole. Říjnový vzduch se nyní změnil v listopadový. Chladnější, ostřejší, ale nějak čistší, jako by se z něj něco těžkého vypláchlo. Zastavila na příjezdové cestě své babičky v 6. Světlo na verandě už svítilo. Vždycky svítilo, když Nora věděla, že přijede. Seděli spolu na verandě, 2 houpací křesla, konvice čaje mezi nimi, ten druh večera, který nepotřebuje konverzaci, aby se cítil plný, cvrčci v trávě. Pes štěkající někde dole na silnici. Vrzání starého dřeva pod pomalým, stálým houpáním, Nora promluvila první. Když jsem bojovala s těmi případy v 70 letech, neměli jsme palubní kamery. Neměli jsme telesmy, které by se vešly do kapsy. Neměli jsme video, které by přehrálo každé slovo. Zastavila se, napila se čaje. Její ruce byly nyní tenké, ale pevné. Vždycky pevné. Měli jsme jen naše svědectví a většinu času nám nikdo nevěřil. Podívali se na policistu, podívali se na nás a rozhodli, kdo mluví pravdu, jen na základě barvy naší kůže. Ester držela babiččinu ruku. Kůže byla měkká, tenká jako papír, ale stisk byl stále silný. Teď nám věří, babičko. Nora se usmála, malý, tichý úsměv, ten druh úsměvu, který v sobě nese 60 let boje. Někteří ano, děťátko. V následujících měsících se dopady té noci na silnici 12 rozšířily dál, než kdokoliv čekal. Úřad využil případu k prosazení celostátní reformy. Nová legislativa požadovala povinnou aktivaci palubních a tělesných kamer během všech dopravních kontrol. Žádné výjimky. Žádná diskrece důstojníka. Kamery se zapnou, když se zapnou světla. Tečka. Byl zaveden nezávislý systém přezkumu všech údajů o dopravních kontrolách v celé České republice. Každá kontrola zaznamenána, každá demografická skupina zaznamenána. Algoritmus označoval důstojníky, jejichž vzorce kontrol vykazovaly statistické anomálie. Ten druh vzorců, které Pavel Dvořák vykazoval po dobu 6 měsíců, zatímco se nikdo neobtěžoval podívat. Byl zaveden celostátní systém včasného varování. Důstojníci, kteří nashromáždili více stížností v určitém období, byli automaticky předáni k přezkumu. Žádné další ztracené soubory. Žádné další tiché rozhovory, které nechávaly problémy zmizet. Strážník Jan Novotný dokončil rekvalifikační program a vrátil se do služby. Ne v Brně, ale v sousedním okrese. Začal mluvit na policejních shromážděních po celém státě. Ne o postupu, ne o politice, ale o tichu, o tom, co vás stojí, když sledujete, jak se děje něco špatného, a nic neřeknete. O tíze 6 měsíců držení huby, zatímco někdo se stejným odznakem dělá výsměch všemu, co ten odznak má znamenat. Brněnské policejní oddělení, pod svým federálním souhlasným dekretem, implementovalo reformy komunitní policie. Byla zřízena nezávislá civilní kontrolní rada. Důstojníci museli absolvovat školení o předsudcích každých 6 měsíců, počet stížností klesl o 43% v prvním roce. Nic z toho nesmazalo, co se Ester té noci stalo. Nic z toho jí nevrátilo 43 minut, které strávila stáním na štěrku v chladu, když s ní bylo zacházeno jako se zločincem ve vlastním státě. Ale něco to znamenalo. Znamenalo to, že další Ester, ta bez odznaku, bez právnického vzdělání,
Bez telefonu nahrávajícího v držáku na poháry by mohla mít o něco větší šanci, že se s ní bude zacházet jako s lidskou bytostí během dopravní kontroly na tmavé silnici v noci, a to bylo důležité. To bylo velmi důležité. Podívejte, vážně. Tenhle příběh jsem si vymyslel. Ester není skutečná. Ale pro Boha, ty pocity, to ponížení, ta věc, kdy se na vás někdo podívá a prostě se rozhodne, kdo jste, než vůbec otevřete pusu. To je skutečné. To je tak bolestně skutečné, až to bolí. A tady je to, co mě mate. Ester měla právnické vzdělání, státní odznak, telefon, který vše nahrával. Většina lidí, kteří tímhle procházejí, nemají nic, jen své slovo a nikdo neposlouchá. Takže ano, otázka není, jestli se to děje. Všichni víme, že se to děje. Otázka je, co děláme, když to vidíme, prolistujeme dál, nebo nám na tom skutečně záleží. Pokud vás tento příběh zasáhl hluboko, stiskněte tlačítko, to se mi líbí. Sdílejte ho s někým, kdo ho potřebuje slyšet. Pošlete ho někomu, kdo si myslí, že se takové věci už nedějí, protože se dějí každý den. Stiskněte odebírat, zapněte oznámení a uvidíme se v dalším videu. Protože spravedlnost nepřichází vždycky rychle, ale když přijde, tak to je hlasitá.